Taky to pojede, jak se ti bude chtít. A až to, tak mám je vyzvednout, nebo je vyzvedneme až ve 4? Ale vyzvedneme až ve 4. Dobře. Tak se pojedeme. Já se s nima nebudu chtít takhle. Tak se pojedeme podívat do toho Pepča, do toho. Jo, pojedeme, no. No, pak už nemáš šance. No, to nemám, no. Já jsem to říkal Máťo, že dneska v jednu, říkám, ale já musím do Prahy, já musím do práce, tak nevím, kolik přijedu. Až přijedu, tak pro vás přijedu. No, tak jo, žádný v jednu, už nezvykaj, taky budeš chodit později. No, no. Tak já se jim nedivím, že chtěj jednou za čas. Jsou tam dlouho, no. Jsou tam pořád prakticky. No a zítra k tomu Mikuláše, ne? No, zítra, to mají do tří, mi říkal Máťa zase. Já myslím, že od tří pod... Asi jo. Do tří, no. Já bych řekla od tří, že je Mikuláš. Já jsem to taky tam. Nebo do tří. Já bych řekla od, že tam je. Já se musím podívat dneska. Už jsem u Amazonu. Co? Že už jsem u Amazonu. No vidíš. A vidíš. No. Jak to jede. No, že musím teď na Karlovarku a pak zpátky do Prahy. No, jo. Že to zdržuje, tady to vidíš. A na kolik to... Nevím, co si... To je jedno. No. Ale máš na to, takhle hodně čas. A tak jsem chtěl do té kanceláře taky ne, skočit. Tak tam zavolej, jestli tam vůbec je? No já tam zavolám, až budu tam. Až budu z Kauflandu. Tak jo. Tak jo. Tak ty mi to pak hlavně napiš. Napíšu ti, kolik to dělá a to pošlu. Jo? Jo, a zavolej do toho teda, do té školy. Jo, do té školy, no, tak jo, tak já tam teďko zavolám. No, teď budu jo? Za 5 minut jim zvoní. No, za 5 minut bude zvoní, tak ona půjde stejně do toho, určitě nebude, nezůstává ve třídě. No, to určitě ne. Tak, no. Tak pak mi zavolej ještě zpátky, jo? To víš, jo, tak ti zavolám. Tak zatím, ahoj. Ahoj. Papa, miluji tě. Já tebe, papa. Papa. Zprávu.